Mark River, Fox River v oceli CPM 154, prášková verze 154. Nevím, jestli někdy Mark River použil D2, protože 154 má s D2 stejný chemický složení, akorát v té 154 je kvůli nerezovosti chrom. Jak by se lišila ta prášková verze od té obyčejné. Tohle je oblíbený model. Je to takový outdoorový EDCčko v té velikosti optimální mezi 8 a 9 palcema. Klasický konvexový drop point. Osvědčený, jednoduchý tvar.